Homosexualita optikou starého zákona. Co Bible nebo specificky starý zákon říká o homosexualitě? Důležité je předeslat, že ten pojem homosexualita, tak jak ho známe, to znamená rovnocenné partnerství dvou dospělých, svobodných, milujících lidí, tak něco takového Bible nezná. Je to vlastně pojem, který jako takový existuje posledních, teď nevím přesně, 150 let. Přitom nepochybně do světa starověkého homosexuální jednání patřilo. Řada textů je nějakým způsobem zmiňuje. Když je zmiňuje, jsou to texty v knize Levitikus, 3. Možíšově, v 5. Možíšově. A jeden příběh, který bývá někdy lidově vztahován k homosexualitě, a to je ten příběh o Sodomě. Kdy Lot se svou rodinou se tam usadí v té Sodomě a po nějakém čase za ním přijde návštěva a muži, které on jako hostí ve svém domě. Večer ovšem přijdou nějaký gauneři z té Sodomy, klučou na dveře, řeknou, ty máš cizince, pošli nám je. A domáhli se, že se prostě na těchto dvou hostech dopustí homosexuálního násilí. Lot, aby ochránil své hosty, což byl vlastně nejvyšší takový zákon pohostinnosti na Blízkém východě, v tom pouštním prostředí a tak dále, prostě host do domu, Bůh do domu opravdu. Takže aby ochránil své hosty, kteří byli napadeni tím davem, který prostě zautočil na Lotův dům a říkal, vydej nám ty cizince, a ať si s nima užijeme, tak on, aby je ochránil, tak udělá tu strašlivou věc, že jim nabídne své dcery. Což oni zase nepřijmou. No nakonec to dopadne tak, že Loty s těmi svými hosty prchají ze Sodomy, podaří se jim uniknout. A Bůh potom stihl Sodomu tou strašnou mytologickou pohromou, tou zkázou, že? No ale teď je jako otázka, co to vlastně znamená, tam ta hrozba toho znásilnění. Samotná Bible interpretuje ten Lotův příběh, a to v knize Ezechiel, jako příklad odmítání pohostinnosti pocestným. Jo, protože tam šlo o to, že Lot poskytl cizincům pohostinství a lidé toho města jim je ponížili vlastně nejhorším představitelným způsobem v tom starozákonním myšlení. To není příběh o gejích, kteří se mají rádi a chtějí spolu žít. To je příběh o heterosexuálních rabiátech, kteří homosexuálním znásilněním chtějí ponížit druhého člověka. Tam bychom to mohli označit jako gang rape možná. O tom je řeč, a ne o homosexualitě. Muži sodomští, zlikvidovaní nakonec ohněm a sírou, by měli vážné problémy v každé slušné společnosti a nevyhnuli by se dlouholetému kriminálu. Pokud někoho blíže zajímají tyto texty, tak doporučuji srovnat si tento příběh také se Soudcům 19, dobře se to pamatuje, Genesis 19, Soudců 19. Tam je vlastně zrcadlově stejný příběh o násilí vůči hostu, jenomže ta zápletka je prostě heterosexuální násilí. Vidíme, že jaksi to sodomské jednání, jaksi jeho poenta není vyjádřit se proti homosexuálům, ale vyjádřit se proti sexuálním násilníkům, ať už je to násilí proti osobě stejného pohlaví nebo proti osobě jiného pohlaví. Jacques Derrida říká, že to jsou texty, které křičí v našem vědomí. A křičí, protože jsou často vlastně vzaty bez kontextu, o který jde. A kdy něco, co nebylo míněno doslovně, se najednou do té doslovnosti dostane. Když si vezmete ten příklad s Lotem, který je ochoten vydat své dcery místo hostů, tak to, že vlastně otec je ochoten zničit svoje dcery, což pak tohle nekřičí ve vědomí, že je ochoten udělat tu volbu. Proč nenabídne sebe, když už má obětnickou mentalitu, ale nabídne někoho jiného? To je násilný akt a to násilí křičí. Křičí to tohle, člověče, nikdy nesmíš dopustit. Tohle nesmíš udělat. Ten příběh se nevykládá jako příklad toho, jak bychom měli jednat, ale příklad toho, co se nesmí stát. Pak máme ty dva vlastně identické verše v knize Leviticus. Velmi stručně řečeno, označuje za ohavnost, když muž leží ležením ženským. Je důležité si uvědomit, že ten muž
je míněn heterosexuál, nikoli gay. Heterosexuál, řekněme, účastník práva, otec rodiny. Jde o to, že jsme v patriarchální společnosti, která má nějakou hierarchii, která má hierarchii, kde mužové jsou nahoře, ženy jsou dole, a ta hierarchie je vyjádřena také v sexuálním aktu, ve kterém ta žena má zastávat pasivní roli a ten muž má být aktivní. A tím, že vlastně by v tom homosexuálním aktu muž nakládal s mužem jako se ženou, tak je to něco potupného. Vlastně hraje roli ženy. To znamená, že toho druhého muže to deklasuje do nějaké role, která mu nepřísluší. A to je něco ohavného. Navíc ta ohavnost je tady docela typicky náboženský termín. Takhle se označují tím termínem hebrejským praktiky kultů, které jsou odmítány. Celý ten výrok navíc, a to je něco, co by nás mělo orientovat, je součástí oddílu v knize Leviticus, kterému se říká zákon svatosti. Jsou to rituální předpisy, které se týkají obětí v chrámě, toho, zda člověk může předstoupit před Hospodina a přinést oběť. Nepojednávají se tam otázky morálky nebo zákona, ale objevují se tam zmínky jednání, které člověka diskvalifikuje v kultu. Každopádně je potřeba vnímat tento předpis v kontextu smlouvy, kterou Hospodin dělá s tím lidem, který se stává jeho lidem, Izrael, jeho smluvním partnerem. A on jim dává celou řadu, stovky různých jako předpisů a přikázání, kterými se budou odlišovat od ostatních národů. My už žádné zvířecí oběti v Novém zákoně nepřinášíme. Ten zákon svatosti byl nějakým způsobem omezen na svou dobu, na svou kulturu. A my nemůžeme jen tak vzít nějaký text a přesadit ho do našeho prostoru, do našich projednávaných otázek. Ten text použít proti gejům s tím, že je vlastně Bůh označuje za něco nečistého jako takové, to je prostě přitažené za vlasy, to ten text vůbec takto neříká. Nedovedu si vůbec představit, že někdo tenhle ten veršík vytáhne, ocituje, protože stejným způsobem by mohl argumentovat zákazem požívání některých živočichů nebo mísení vláken dvou typů, dvou druhů v jedné tkanině a tak podobně. A pak také to, že Bible není jedna kniha, že to je řada knih z různých kontextů, kdy vlastně jeden ten text vykládá další a je vykládán dalším. A navzájem se neharmonizují, ale vlastně navzájem spolu vedou rozhovor. Když bychom vytrhli z kontextu nenávist k nepřátelům, třeba z žalmu 139., tak je to to, k čemu je člověk volán? Asi ne, nebo další příklad, ještě horší z žalmu, aby nemluvňátka byla roztříštěna od skálu u nepřátel. Co to je? Budeme to brát také doslovně, jako tyhle texty? Na jiných textech vidíme, že to nejde. A tak nás to vlastně znovu vrací k něčemu, co už třeba církevní otcové a před nimi židovští vykladači vnímali jako obtížné texty v Bibli. A myslím si, že je dobré, když se znovu naučíme s těmi obtížnými texty pracovat jako s obtížnými texty. Nový zákon škrtá celé pasáže. Knihu Leviticus se všemi dietetickými předpisy. Nejprve v Markově evangeliu je taková zmínka, že Ježíš očistil všechny pokrmy. A potom máme v knize Skutků ten velmi barvitý příběh, kdy Petr, ten takový konzervativní apoštol, má jako první z těch učedníků apoštolů zážitek, že vidí plachtu sestupující z nebe a v ní nejrůznější druhy nečistých zvířat a Boží hlas mu říká: vstaň, Petře, bij a jes. A on říká: Bože, nikdy jsem se nedotkl ničeho nečistého. Jako co, nikdy, v životě ne. A ten hlas mu říká: co Bůh očistil, neměj za nečisté. A tím se škrtá skoro celá jedna kniha v Bibli a celá židovská tradice na ní spočívající, a apoštol Petr potom sestupuje z té ploché střechy, z té terasy, kde měl to vidění, vstupuje do domu pohanů, což by jako pravověrný žid jako nikdy předtím neudělal, a
zvěstuje jim evangelium a sestoupí na ně Duch Svatý a vzniká, vlastně otevírá se ta původně židovská sekta, křesťanství se najednou stává transkulturním hnutím. A to je právě síla křesťanství a jeho obrovská konkurenční výhoda, si myslím, že nemá svoji kulturu, že nemá svoje dietetické nebo módní předpisy. Že neexistuje křesťanský účes, křesťanský oblek, křesťanská strava, neexistuje křesťanské hlavní město, neexistuje křesťanská hudba, křesťanské nápoje. Nic takového není. A to je právě na tom křesťanství úžasné. A apoštol Pavel to říká. V Kristu Ježíši už není muž nebo žena, Řek nebo Žid, otrok nebo svobodný. Všichni jsme jedno v Kristu.